Dobrý večer. Já jsem si řekl, že si to pódium dneska opravdu užiju. Tak my vám tady s Karinou chceme představit psychiatrickou léčebnu Bohnice, kterou já jsem měl možnost podrobit takovýmu hlubšímu průzkumu, protože mě pozval ředitel Martin Holý, abych si s tím tu léčebnu prošel. A já jsem zjistil vlastně, že se jedná o neuvěřitelný park, o neuvěřitelný městský areál, ve kterém jsou takové věci jako samostatný fungující pole se zeleninou a obilinama, obilovinama, je tam kočičí útulek, je tam psí hřbitov, je tam statek s koňma, je tam kostel, je tam divadlo, je tam spoustu vzácných stromů, je tam strašná spousta věcí a kromě toho je tam i tady ten barák, což je bývalá prádelna, která normálně fungovala ve své době, že prala prádlo pro 2000 lidí, což je teda půl na půl pacienti a zaměstnanci. A svůj provoz po revoluci skončila a tohle je tým, který obsluhoval. A ten prostor zůstal prázdný a zůstal úplně, a ten prostor je neuvěřitelný a byl od 90. let využívaný jako sklad dost nepříjemných věcí, od síťových lůžek po různě použitý matrace, postele, jako skříňky, fakt to bylo dost depresivní místo. A když tam ten Martin zaved, tak první, co mě napadlo, že to je neuvěřitelný výstavní prostor, neuvěřitelný galerijní prostor, který může v nějakém dlouhodobějším kontextu jako se stát součástí třeba něčeho zajímavého. Ale zároveň jsem absolutně jako nevěděl, jako co mám dělat, jo, protože to bylo něco tak jako, a to emočně celkem silného, a nevěděl jsem, jestli má smysl dělat Art Centrum Blázinci, jestli to není jenom podpora té šílené instituce, jestli tím, že to je na periferii a tak dále. Byl jsem jako dole s tím bezradnej a tak jsem oslovil Karinu, která mi pomohla. No a první projekt, který jsme teda připravili pro Bohnickou prádelnu, se nazval Institucium moderní instituce a současné umění. A ten projekt vznikl na základě toho, že jsme nechtěli dělat jenom hezkou výstavu v Bohnicích, ale spíš vznést diskuzi nad tím tématem, jak už jste pochopili, teda institucí. Pozvala jsem 11 současných umělců, kteří pracují jak teda s institucí, ať už léčebny samotné nebo dalších kontextů, galerie, politických různých struktur, sociálních struktur, třeba i v trošku přeneseném významu. A tohleto téma ukazují teda skrze svoji vlastní reflexi, skrze svoji práci. Tohle je například Eva Koťátková, laureátka ceny Jindřicha Chaloupeckého, která právě tou strukturou, která nás vlastně nějak od dětství zapasovává, determinuje, jak už prostě od školy nebo i předtím se musíme dát do těch rovin, do těch okolních nějakých, ať už abstraktních nebo konkrétních aplikovatelných rámců, tak se tím zabývá Jana Kochánková. Právě to, co jste tam viděli, ten veškerý bordel, včetně těch klecových lůžek, tak schovala pod tuhletu drapérii prostěradel, které zase našla v prádelně, jmenuje se To, co nechceme vidět. A je to teda instalace, vznikla přímo pro ten prostor. Dvojice Mikuláštík, Nálevka, kteří jsou známí svými fotoperformancemi a tady objevili docela zajímavou skutečnost, souvislost mezi Strelkovou akademií AVU a budovou vlastně hlavní Bohnic, která má stejného architekta, pana Roštlapila. Takže oni v těch sesterských kostýmech se prezentují před všemi třemi kontexty. Poslední ukázka, Petr Skala, dílo, které se jmenuje Ibupropen s paralenem, a on vlastně rozmlátí ty prášky ve videu a potom si je natírá na tělo jako opalovací krém, takže zase trošku o tom, co přijímáme, jakým způsobem změna perspektivy. K té výstavě je také doprovodný program, teď nejbližší vlastně je workshop s mým ještě dalším projektem Umak Art, You Make Art 29. teď května s Janou Kochánkovou. Bude tam ještě navazující projekt skupiny umělců z AVU z Šalounova ateliéru a odpoledne pro rodiče s dětmi. Tady ještě fotografie z úplně první diskuze, kterou jsme tam uspořádali právě, aby jsme to téma institucí nějak otevřeli, přemýšleli nad tím, co teda s nimi, jestli transformovat, ponechat, rozpustit. Takže takovou otevřenou formou, která se jmenuje World Cafe, jsme tam vlastně
diskutovali a pozvali různé zástupci, jak kulturního života, tak politiky, tak i veřejnost, umělce. Tohle jsou zákresy z té debaty, takže vlastně nevznikalo z toho video, ale spíše zase nějaká mindmapa, nějaké přemýšlení nad tím, kterým bychom se třeba chtěli do budoucna inspirovat nad tou koncepcí a nad tou důležitou otázkou. Která je teda zase na mě, ale stalo se, že ani po té výstavě nebo ani v průběhu jako skutečně nevíme, co dál. Jo. A proto, protože těch možností je strašně moc a my nechceme být ti, kteří jako to rozhodnou. A my umíme se napojit na lidi z Bony, na lidi z neziskové, kteří s léčebnou spolupracují, umíme se napojit na vedení, ale vyhlašujeme radši výzvu na umělecké projekty v oblasti zkrátka výtvarného umění, divadla i hudby, abychom tu zodpovědnost za tu programaci jako trošku rozmělnili. To znamená, skutečně tohle je myšleno vážně, pokud jako máte nějaký nápad, co by, a svědomím teďka kontextu toho místa, co by tam mohlo být, tak nám to pošlete a my to třeba jako vám to pomůžeme zrealizovat. Jo. Protože ten barák skutečně může jako do budoucna sehrát významnou roli v nějakém procesu, o kterém třeba ještě nevíme, ale možná nastává, protože ta transformace toho areálu a té instituce je prostě jako nutná. A jestli to je letos nebo za dva roky, to jako nevíme, ale rozhodně to bude. Jo. A ta prádelna může v tomhle tomu fakt sehrát významnou roli. To znamená, pokud jako vás to nějakým způsobem zaujímá, tak se do toho procesu můžete jako zapojit. No. A je to prostor, který je skutečně veliký. My teďka využíváme tyhle ty tři hlavní sály, ale nahoře jsou prostory pro možný ateliéry a těch možností je prostě strašně moc. A tohle asi necháme jen tak jako doznít jako pro vás. Tak děkujeme, nashledanou.